Čajklaj, čauky a hojky! Chtěli bychom vás pozvat na naše úplně první turné, které jsme pojmenovali Bambule Tour a bude se konat už letos v prosinci. Určitě přijďte, čeká vás velká, barevná a hudební show, kde uslyšíte písničky, které znáte, ale které ještě neznáte. Navíc se můžete stát součástí Lolimánie, protože tohle studio si plánujeme vzít sebou na každý koncert do každého města. Budeme hledat pomocné moderátory a moderátorky a pak vydáme speciální Lolimánie našeho turné. A kde všude se uvidíme? 1.12. Měšťanská beseda v Plzni! 2.12. Kulturní dům Gerbera v Českých Budějovicích. 8.12. Kulturní dům Rubin v Brně. 9.12. Adalbertinum v Hradci Králové. 16.12. Lidové sady v Liberci. A 21.12. Kulturní centrum Zahrada v Praze. Vstupenky si můžete koupit cítit Ticket Portal, anebo přímo v kulturních domech, anebo v hračkárnách Bambule. Přijďte a my slibujeme, že si to úplně nejvíc užijete!